vítám tě u našeho dalšího domácího tréninku. Dneska začneme rozcvičkou, takzvaným typickým dělem. Náš šéf trenér to má v oblibě a budeme na místě a pojedeme co nejrychlejší špičky. Jdeme na zem. Vyskočíme. Otočka. Na druhou stranu. Takhle pojedeš dvakrát půl minutu, aspoň. Ano? Další cvik bude na fyzičku. Dneska nebudeme doma. Dneska pro ty, co mají, co bydlí v paneláku, pojedou schody. Vyběhnou 6 pater schodů, co nejrychleji. Ano? Co nejrychleji, zpátky se vrací v klidu dolů. Ty, co nemají samozřejmě tak vysoký panelák, tak můžou třeba jenom na ty dvě patra vyběhnout a takhle udělat celkově 6. A pro ty z vás, kteří bydlí na vesnici třeba a nemáte vůbec schody, tak si dáte 6 sprintů po 50 metrech před barákem. Nezapomeňte, že před barákem musíte mít roušku nebo něco přes obličej. Další cvik s hokejkou. Dneska budeme dělat to, co většina z vás umí a budeme se takhle pinkat s míčkem, můžeme na beket, můžeme si zkusit další tričky, a můžete se s tím míčkem hrát. Věřím, že většina z vás to dělá, takže dneska ho zapojíme do normálního tréninku. Jako poslední na protažení si dneska protáhneme záda, nebo spíš lopatkový svaly. Sedneme si na zem, pro každého z nás je to příjemný. Může to být turecký set, může to být klidně set takhle na koleno. Hlavně, abyste měli rovný záda. Zvedneme ruce, pořádně se narovnáme a jedeme dolů a nahoru. Ano? Pořádně u toho dýcháme. Tak, to je pro dnešek všechno. Uvidíme se zase zítra.